Tak já jsem taky trošku to užila, holčičku jsem čekala, bohužel hmm. jsem o ní přišla, ale hmm. ještě to zcela není uzavřené, že dvě děti hmm. je jako by, je to finále, to, ještě to není zcela uzavřené. Umíš si to představit, že by si. Teď si to představit neumím. Neumíš. Teďka vítězí trochu práce, než hmm. přemýšlení nad tím být zase těhotná. Zase se držet a být opatrná a tak všechno, tak teď to není úplně, ale samozřejmě čas běží, já to vím. A kluci by si přáli sourozence? Ano. Přáli. Přáli Mluví by si dva bratry ještě. Jo, ještě takhle, že byste to měli, tak to by bylo fajn.